Takže dnešní téma je cirkulační šok. Jo, cirkulační šok. A prosím vás, už si rovnou pamatujte, že cirkulační šok, když někdo řekne, že někdo v šoku v medicíně, tak myslí právě tady ten cirkulační šok. To, že někdo říká z běžné populace, že byl v šoku, tak věřte mi, že ne, určitě v pravém šoku nebyl. Jo? Protože tenhle ten cirkulační šok, to je prostě život ohrožující situace a lidi v šoku si představte na JIPu, který bojují o život. Jo? Tak, jaký je flight plan? Tak. Takže za prvý si něco řekneme o termínech. Termíny. Jo? Takže nějaký termíny důležitý, který byste měli umět, probereme. Za druhý, definujeme si šok. Definice šoku. To bohužel takhle špatně píše. Ne? Za třetí, typy šoku. To budou různé příčiny šoku. Za čtvrtý si probereme fáze šoku. A za pátý tabulka. Tak. Takže to je to, co dneska probereme, jo? A termíny. Tak za prvý opět můj oblíbený termín, a to je ischemie. A váš už taky, doufám. Potom za druhé aktivátory. Stresové osy. Respektive aktivátory sympatiku, a myslím tím vnitřní aktivátory. To znamená změny homeostázy, které vám vždycky spouštějí stresovou reakci, ať se děje cokoliv. Potom si trošku zopakujeme, co je preload. V návaznosti na to hlavně důležitý termín, jako je JVP, což je jugulární venozní, P jako pressure, JVP, CVP, to je centrální venozní tlak, PCVP, cardiac output a systémová vaskulární rezistence. Jo? Tak. Za páté, afterload. Jo? Tak. A jdem na tu ischemii. Tak za prvý, co je ischemie? Tak víte, co je ischemie? Pojďte. Už jsme určitě řešili s někým. Tak s kým jsem to neřešil ještě? Co je ischemie? Tak, to je ta příčina, přesně tak. To je příčina té ischemie. Ale když budeme hodně puritánský, tak to vlastně ischemie jako takový, jako ta definice není. Protože co se děje v té tkání? Přesně, a to je ta definice. Jo? Ischemie znamená, že mi tam klesá kyslík a jiný nutrienty a stoupá mi tam co? Vodík, takže pH klesá, laktát se mi tam tvoří třeba, jo? CO2 se mi tam stoupá, jo? Jasný? A všechno je to způsobené tím, že ta vlastně tkáň není dostatečně promývaná tou krví. Jo? Tak. A právě někdo si to plete s hypoxí, a i v amerických ušivnicích prostě mluví hlavně o hypoxí, ale když budeme fakt puritáni, tak to je špatně. Samozřejmě ten kyslík je tam jako jeden z nejdůležitějších, ale hypoxie popisuje pouze parciální tlak O2 v tkání. Jo? Tak. A potom máme ještě hypoxémii. Co je hypoxémie? To znamená, že ten... Tam mluví o čem? No, že je to jako koncentrace kyslíku v krvi, a není to, jako je perfundované tkání. Přesně, přesně. Takže to mluví jenom o tom stavu, který je v krvi.
Jo, hypoxémie. Takže hypoxémie je jenom informace o tom, že je snížený kyslík v krvi. Hypoxie už mluví o tkání. Jo? A pozor, ischemie říká jedním slovem, že tam je hypoxie, ale taky, že tam je nedostatek nutrientů a nadbytek metabolitu. Jo? Jo? Takže pozor, vlastně máte teďka tady na jednom papíru máte dvě příčiny hypoxie. Jednak ischemie a jednak hypoxie jako taková. Jo? Kdy budu mít jenom hypoxie v tkání? No, když budu mít hypoxémii v krvi, třeba z důvodu ventilačních, nějaký obtíže s plícema, zhoršená difuze, restrikční obstrukční poruchy, z toho důvodu budu mít snížený kyslík a potom v tkání budu mít hypoxie. Jo? Ale pokud ta tkáň bude dobře promývaná, tak asi moc mi tam metabolity stoupat nebudou. Že jo? Jo? Jasný? Oproti tomu, když budu mít sníženou perfuzi, opravdu tkáně, která je metabolicky náročná, tak v tu chvíli mi tam vzniká ischemie. A čím víc je metabolicky náročná, tím rychleji tam ta ischemie bude vznikat. Jo? Když budu mít nějaký sval a podchladím ho, tak on nebude tak aktivní a ta ischemie tam vzniká pomalej. Že jo? Což je obecně vlastně princip, jak se snažím zachránit třeba přidušení novorozeněta. Že jo? Celý je podchladím. Jo? Těm buňkám dám prostě víc prostoru na to, aby přežili. Jo? No a teďka mi řekněte, co je akutní ischemie u srdce, jak tomu řeknete? Jak je to termín? Infarkt myokardu. A děkuji. Teo, pardon. Ne, tak už jsme to párkrát dělali s někým. Super, jo? Není to infarkt. Když budeme zase puritánský, není to infarkt. Infarkt už je nekróza. A ischemie je vratný proces, ischemie, jenom rozhozená chemie té tkáně. Infarkt znamená nekrózu. A infarkt vlastně znamená přísně, když řeknu, je to nekróza na podkladě protrahované ischemie. Jo? Takže ischemická nekróza, tak to je infarkt. Jo? Tak pozor, ischemie může víc infarktu a nemusí. Jo? Jde o to, jak rychle obnovím perfuzi. Ve chvíli, kdy začnou umírat buňky a větší, tisíce buňek, ne jedna buňka, to mě nezajímá. Prostě odumře už část tkáně a už je to infarkt. Takže kde mám ischemii? Všude, kde ta tkáň je závislá na perfuzi, na krvi. Jo? Takže mám ischemii střev, jater, ledvin, srdce, plic, mozku. A to samé všude, kde je ischemie, tak tam můžeme mít infarkt. Infarkt střev, srdce, jater, mozku. Jo? Byť u nás je ustalený, že říkám, že měl infarkt, tak myslíme infarkt myokardu, říkáme to špatně. Mělo by se říkat, má infarkt myokardu, protože on mohl mít infarkt jater. Jo? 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 A máme ještě speciální termín pro infarkt mozku, což je iktus, jo? Třeba, nebo cévní mozková příhoda. Jo? Ale pozor, mozek je trošku specifický a to v mnoha pohledech. Jo? Takže hlavně dneska, a než se bavíme o ischemii, hlavně mluvíme o ischemii té periferie, ne CNS, ale v rámci periferie. No a jaký je hlavní příznak té ischemie? A u mladých lidí se zdravýma nervíkama je to v pořádku, ty to vždycky vnímají jako bolest. Jo? Ischemie bolí. Jo? Stačí, když si přesednete někde cévu trošku a hnedka vám máte ischemickou bolest do té nohy. Jo? Jo? Jasný? Protože bolest je taky jediný, co vás donutí k tomu, abyste něco udělali s tou nohou. Jo? Takže je to super informace pro vás, něco se ti tam děje, máš tam ischemii. Jo? Oproti tomu budu mít ischemii nechtu, nebudu. Že jo? Jo? Nebudu mít nekrózu nechtu. Jo? Nebo skloviny. Jo? Jasný? Tak. Takže hlavní projev té ischemie je bolest. A úplně stejná bolest, viscerální bolest, je u infarktu, protože to je vlastně to samé. Akorát tam už začaly umírat ty buňky. Jo? Ale já to vnímám stejně. A proč? Protože stačí, když mám snížený pH v té oblasti, nebo když se mi zvyšuje draslík a tak dále, a ještě jiné látky, kterými dráždějí volný nervový zakončení, a když ty volný nervový zakončení jsou v pořádku, já to budu vnímat jako bolest. Jo? Jako viscerální bolest. To
Takže špatně lokalizovatelnou tupou bolest. Jo? A vlastně, co tady říkám hrozně důležitýho, je, že není vlastně, co se týče toho primárního dojmu z té bolesti, tak já nedokážu rozlišit, že to jenom ischemie, anebo že už je to infarkt. Tam už mi jde potom o nějaký průběh, když je ta ischemie, když je ta bolest krátkodobá na hrudi, retrosternálně, na minutu, tak spíš to asi byla ischemie. Jo, ale nikdy nevíte. Mohlo tam už dojít nějaký nekroze. Ale když trvá více jak 20 minut typicky, tak spíš je to infarkt. Jo? Takže hlavní, proč teďka probírá tohle, to je ten termín ischemie, abyste chápali, jaký je rozdíl mezi ischemií, hypoxií, hypoxémií a infarktem. Jo? Tak. Takže ischemie. A zbytek máte na videu o akutních koronárních syndromech. Co jsou aktivátory stresové osy? A ty už jsme taky trošku probírali s někým. Aktivátory stresové osy, myslím tím změny, život ohrožující změny v rámci krve. To znamená, dochází tam k poklesu něčeho. A já tomu říkám ty tři hroši. Hypo. A vy mi určitě poradíte, co tam doplnit. To znamená snížení nějakého parametru v rámci krve. A tohle to vždycky, ty senzory, že jo, z krve mi to snímají. A když dojde k snížení tohodle, tak najednou začnou pálit a šup, strčí mě hnedka do stresové reakce. Tak co to bude? Jednak je to snížený tlak, takže hypovolémie. Potom je to snížená glykémie, takže hypoglykémie. A samozřejmě je to i hypoxémie. Přesně tak, hypoxémie. Jo, tak tyhle ty jsou hlavní, jsou i jiný, ale tyhle ty jsou ty hlavní. No a když nastartuju stresovou osu, tak to už víte z metabolismu vody je, že vždycky se mi taky uvolní ADH, který dělá co? Jednak vazokonstrikci, je to vazopresín, to musí být hodně moc, aby to potencovalo, ale určitě i v malých koncentracích dělá resorpci vody a urej. Jo, to je důležitý. OK? Takže ADH, pamatovat, to se nám bude hodit dneska. Takže aktivátory stresové osy. No a potom máme termín preload. Preload. A jak je to s preloadem? Co to je předtížení, že jo? A preload, kdy se mi zvyšuje? Ta definice je hrozně složitá. To je matematická formule a nikdo ani to neumí spočítat, ale o to nám nejde. Jde o to, abyste chápali, kdy se zvyšuje, kdy se snižuje. A preload se vždycky zvýší kdy? Když mi se mi navrací do srdce, anebo v tom srdci, v té komoře, jde o to, o který komoře se bavíme, jestli pravý nebo levý, tak jde o to, jestli tam stagnuje ta krev. To znamená, že mi víc roztáhne tu komoru a v tu chvíli se mi zvyšuje preload. Naopak, když mi mín krve dotejká do pravý komory třeba, protože třeba krvácím, tak mám snížený preload. Jasný? Jo? Mám otázku? Určitě. Nemalo by to být, že afterload je jako keby ta stagnace krvi, zatímco preload je to, co doteče? Ne, pozor. Tady to bereme jako ve vztahu k tomu srdci. Jo? Respektive řekneme si afterload a pochopíte ten rozdíl. Preload znamená prostě, jak jsou natažený ty vlákna. Je to vlastně určitá kompenzace přirozená, když mi třeba selhává srdce, když to je takový hodně násilně řečený. Jo? Ale pamatujte, preload se mi vždycky zvyšuje, když mi třeba, i když mám plicní emboli, tak pro pravý srdce se mi zvyší preload. Jo? Naopak, když míň krve dotýká do levý komory, tak se mi snížil preload pro levý srdce. Jo? Levý ventrikul. Jo? Tak. Takže preload, pamatujte, míň krve vlastně v té komoře určitý, tak znamená snížený, víc krve zvýšený. Jo? A teďka jdem na ty termíny, které s tím souvisí, samozřejmě, to neříkám jen tak. Tak JVP, co je to? Jugulární venózní tlak, jugular venous pressure. To znamená, že co? Když je speciální pozice, v které to vyšetřujete a koukáte na externu, a když ona je plná u toho člověka, který leží na posteli a má, je to nastavení, že o 45 stupňů musí hlava podobně a vidíte ji plnou, tak vám to říká co? Že krev stagnuje
před pravým srdcem. To znamená, že mu asi selhává to pravý srdce. Jo? Takže to je jenom takový JVP je taková jako pozorovací záležitost, ale to samý je centrální venózní tlak, který ovšem je měřený jakoby senzorem, že jo? A pamatujte, vy ho můžete měřit jako z periferie, tam ten tlak zhruba, když je to nějaká malá céva, třeba bude 10 až 15 torů. Ale jak se víc blížíte k pravý síni, tak správně by měl být lehce nad nulou. Jo? A samozřejmě, když se CVP zvyšuje, tak máte vlastně zhoršený návrat do srdce z pravidla. Jo? Že něco je s tím srdcem. Tak, PCVP, co je PCVP? Post Capillary Wedge Pressure. Co to je PCVP? Tlak na levý síni. Přesně. To znamená, překladu je to Pulmonary Capillary Wedge Pressure, neboli tlak v zaklínění. Ten se měří, prosím vás, Swan-Ganzovým katetrem. Swan-Ganzův katetr. A ten Ganz byl, prosím vás, v IKEMu. Jo? Emigroval a potom patentovali se Swanem Swan-Ganzův katetr. A tady, když máte pravý srdce, tak vlastně, co vy uděláte, je, tady to je prostě někde plicnice. Tady dodělám. Tak. A co vlastně uděláte, je, že vy ho dáte, že jo, do centrální žíly a takhle ten katetr necháte plovout, tam plave takhle přesíň a hezky takhle on je jemný a zakroutí se, plave takhle, jo, přes chlopně a další chlopeň, takhle plave a někam ho zarazíte tady. Zarazíte ho vlastně v tom nejužším místě nějaký větvetý pulmonálky a on má takovou specialitku a to, že na konci, když to zvětším tady, tak takhle on má, to je ten katetr, takhle je zaklíněný a tady má balónek a ten nafouknete. A co má navíc, tady má senzor tlakový za tím balónkem. A v tu chvíli ta představa je, že tím pádem tady ten tlak, co je tady, jo, dám zeleně jako tlak, tak ten nemůže za ten balónek. A vy srovnáte tlak přes to kapilární řečiště s levou síní. Takže tenhle ten katetr vám díky tomu čidlu na konci vlastně díky němu dokážete přes plicní řečiště změřit tlak v levý síni. Jo? Takže zase, když bude zvýšený levý síni, máte zvýšený preload, že jo? Jo? Máte něco s levým srdcem, prostě třeba vám selhává. Jo? Jo? Hrozně důležitý parametr. Je to, ale není to tak jako beztrestný tohleto dělat, ten katetr cpete do někoho trubičku až do plíce, jo, pozor, má to mnoho komplikací. Jo? Jsou už jiný způsoby, jak to zjišťovat nebo odhadovat, třeba sonem nějakým jako sofistikovaným. Tohleto ale za posledních 50 let bylo prostě jediný řešení. Jo? Takže Swan-Ganzův katetr. Důležité, když chci vidět, co se děje v levém srdci. Jo? A PCVP je přesně ten tlak, který měřím. On teďka, současně se tomu říká PCVP a teďka je novější termín, který jako líp vysvětluje to, co to je. To je Pulmonary Artery Occlusion Pressure, jo? Takže Pulmonary Artery Occlusion Pressure a to je to samý, jo? Takže PCVP. Co je CO? Cardiac Output. Produkt stroke volume a těžko. Perfektně. To znamená, jeden vztah srdce, který vypudí většinou, když jsme normálně veliký, že jo, když jste někdo malej, tak míň, když jste někdo obrovský, tak víc, ale zhruba 70 ml za minutu. A když jste v klidu, tak máte zhruba 70 tepů, no tak dáte 7x7 a to je zhruba 5000, že jo, 4900, takže 5 litrů. Většina z nás má zhruba 5 litrů. To znamená, za minutu přečerpáme 5 litrů. To je hrozně důležitý, že jo. Jo? To je to, co ty tkáně prostě pro tu perfuzi potřebujou, jo? A samozřejmě, když cardiac output klesá, no tak co? Tak vám klesá tlak, jo? A vlastně jedno, jestli to začne v pravém srdci, prostě selhává pravý srdce,
tak samozřejmě ono nepřečerpá dost krve pro to levý srdce. Tak i když levý je v pohodě, tak prostě dostává méně krve a tím pádem tvoří menší tlak. Jo? Jo, takže bude prostě hypotézní. Je jedno, jestli se lává pravý nebo levý. V konečném důsledku v obou případech vám prostě klesá tlak v arteriích. Systémový tlak. Jo? Tak. Takže to je cardiac output. No a potom máte systemic vascular resistance, SVR. To znamená odpor CF. Jo? A tady se bavíme teda o systémových cévách, ne o plicních, takže u systému, myslím tím, když má někdo vazokonstrikci stimulovanou, má aktivovaný sympatikus, tak se rezistence zvyšuje a když má vazodilataci, tak se snižuje. A krásně přecházíme na afterload, což znamená právě odpor, vůči kterému musí to srdce vypudit tu krev. To znamená, když se bavíme o levý komoře a budete mít vazokonstrikci v periferii, tak afterload je zvýšený pro levou komoru. Když budete mít plicní emboli, afterload je zvýšený pro pravou komoru. Jo? Jasný? No a když se konete na ty tlaky, no tak to vidíte, že jo, vlastně, když bude JVP snížený, že vlastně JVP je, mi říká, jaký je preload pro pravou komoru. CVP je to samý, preload pro pravou komoru. Ale PCVP je preload pro levou komoru. Jo? No a SVR to je afterload, jo? Systemic vascular resistance. Jo? Takže afterload pro, tady by to bylo systém, a tak pro levou komoru. Jo? Jasný? Tak. Takže ischemie, aktivátory stresové osy, preload, afterload, termíny nějaký a ještě jednu věc. Nezapomeňte, že vlastně jakýkoliv zvýšený afterload je nebezpečný pro srdce, protože ho přetěžujete. Ve chvíli, když máte vazokonstrikci a máte už jako špatný srdce, tak co, ono musí najednou pracovat proti větší zátěži. Takže potřebuje větší dodávku kyslíku a živin. No a třeba, když máte zužený někde, no tak máte velký problém na koronárce, protože můžete prostě si tím udělat infarkt. Jo? Takže jakýkoliv zvýšený afterload je pro to samotné srdce větší zátěž. Jo? OK? A teďka jde o to, jestli pravý nebo levý. So, thanks for watching. And don't forget to subscribe and ring that bell. And as always, check the description below for supplementary questions and other materials.